Ahoj, zdravíme vás ze studia Hry.cz, jsem tady já, Vojta, a se mnou je tady super host Honza Konfrš. Čau Honzo. Ahoj, ahoj. A Honza, dneska tady si k nám přišel zahrát Brothers na Xbox a určitě o tom něco napíše, ale to si přečtete později. Dneska jsme tady kvůli tomu, abychom si zahráli Payday. Měli jsme si zahrát Flight Simulator X 10, což se nestane, neb Zdeněk byl na poslední chvíli někam odvolán. Takže já to neumím, Honza to neumí, tak jsme si vybrali něco, co umíme. Hrajeme Payday 2, to vyšlo teď nedávno. Hrajeme na to na počítači, máme to na Steamu, budeme s náma hrát Honza. Lukáš to dokonce bude i recenzovat, takže to bude úplně jako nejlepší. Nejlepší pro něj, už to máme trochu v ruce, snad nám to půjde. Jako vždycky zdravíme lidi na YouTube, zdravíme taky lidi na chat, sledujeme vaše chaty. Vaše komentáře. Lukáše bude číst, já toto asi nebudu moc pobírat, protože budeme loupit banky. Taky máme nějaké varování, kdyby se něco stalo, tak nám to dejte vědět. My se postaráme o to, abychom to napravili, jak tady není Zdeněk, tak to bude takový dobrodružný, protože nesmí se to podělat. Tak já stlumím zvuk, vyjedem do hry, kdyby to moc hřvalo, řekněte Twitch, vysíláme na YouTube, řekněte nám, jestli to funguje. Tak mělo by to fungovat. Opětovně vás vítáme. Snad vás vítáme. Tak. Na YouTube, co ještě nefunguje? Ty vado. Bude tam minutka zpoždění, ne? Na YouTube je to jedna. Na YouTube, sledujeme taky lidi na chat, sledujeme vaše... Už jsme tady, tak už říkají, že tam jsme, tak to je dobře, já se ještě podívám na YouTube, jestli jedeme, YouTube říká, že jedeme, tak snad to máme za sebou, to je strašný, tak kdyby se něco stalo zase, tak zase na nás houkejte. Asylume, měl být Zdeněk, ale ta dílka nejsou, Zdeněk je pryč, letadla neumíme řídit, umíme vykrádat banky. Zdeněk, umíme akorát padat. Tak jdem na to. Nějaký puby. Zahrajem si snad s nějakýma lidmama náhodnýma na internetu, co jsme s Lukášem hráli. Vidíte, Lukáš, to je ten chief vedle mě. Já jsem tady ten usměvavý člověk a on je tady takový ten rohatý člověk. Tak Lukáš už toho má teda víc nahranýho a no. Krásný masky, on se těma musí děsně pochlubit. Já mu je závidím, masky se dostávají náhodně potom po splnění mise, třeba budeme mít taky štěstí, něco pěkného dostanu. Ale Lukáš to má nahraný, Lukáš bude dneska jako game master, bude vybírat mise. Tak hop. Nemáme na to celý den. No, už je to. Pojedeme. Tak, jinak ještě se omlouváme na YouTube, nemáme možnost refreshovat chat, takže kdyby se to zaseklo a my bychom vám dlouho neodpovídali, tak nás jako za to prosím, nezlobte se na nás, já budu potřebovat myš tady na loupení. Každopádně vidím, že se tam něco se tam updateuje, tak uvidíme, co děláme. Tak v tom je tohle docela dobrý. Tohle je mapa, ve které jdeme vykrást 4 obchody. Tady že před každou misí máme jako nějaký plány. Vidíte, že máme teda fotku ulice a ty 4 obchody, které jdeme vykrást. Takže je tady 24/7, je tady The Pair Store, tam prodávají nejdražší elektroniku na světě, Kangbo a Time Out. Takže to máme 4 obchody, jeden na elektroniku, 2 na jídlo a 1 restaurace. Bude zábavný, se těším. Co tady máme tady? Risk bude na nás SWAT a nejspíš i helikoptéra. Je to trochu těžší. Obtížnost misí se dá trochu customizovat, protože některé mise mají u sebe víc tady, jak na to ukazuju. Vy to tam nevidíte, protože tam máte to. Máte naše okýnko. No, každopádně obtížnost misí se dá trochu vybírat, občas u sebe mají víc lebek. Lebky znamenají, že to je těžší a těžší a těžší. Snad nás tady nevyplesknou. Jsme na tom zatím dva.
Já, než se někdo k nám přidá, doufám, že se k nám někdo přidá, tak vám ukážu, s čím do toho půjdu já. Mám tady nějakou poloautomatickou pušku, do které jsem si namontoval nějaký zaměřovač laserový. Teď už ji neukážu zblízka, každopádně vždycky po misi dostanete nějaký náhodné věci. A jedna z nich může být i právě třeba zaměřovač nebo větší zásobník, nebo tak. A za peníze, které dostanete za mise, si můžete dokoupit takhle ty věci do svých zbraní. Jako příruční si beru prostě normální pistoli s tlumičem. Mám na sobě nějaké brnění, to je nejlepší. Ono je, brnění má jako, je taková dvojbřitá věc. Buď prostě nejen, že vás chrání, což je fajn samozřejmě, ale je tam problém, že je vás taky vidět a jste rozpoznatelně, že jako nejste úplně normální, když chodíte po ulici v Brnění. A může se stát, že vás někdo na pohled může nahlásit, zavolá policii, že něco divného se děje a tak. A protože já se tady snažím rozvíjet jednu kariérní možnost, tak budu mít EMP, nějaký jammer, který může vyřadit z provozu, jak se tomu říká? V kamery. Tak. A co říká Lukáš? Dáme ve dvou. Dáme ve dvou a možná se k němu toho, někdo k nám může se přidat. Teď už víte úplně všechno o tom, jak vypadá hra před hrou, a teď se úplně pustíme do té hry samotné. Každá mise, každý job začíná tím, že si můžeme obhlídnout situaci. Ještě předtím, než se do toho pustíme, chodíme jako borci v Brnění. Lidi si nás nevšímají, prostě v Americe chodí všelijaký podivíni. Máme tady kameru, tam vidíte, tamhle právě červeně zasvítila. Kamera nás může naponzovat policajtům. Není to úplně dobrý, ale tady určitě vykrademe nějaký kasy. Jak to vypadá u Číňanů? Tak, okay. Tady na YouTube se ptáte, jestli je podle nás lepší Payday 1 nebo 2. Bohužel. Já s jedničku? Musím se přidat k Vojtovi, ani já jsem nehrál jedničku, takže bohužel nemůžeme posoudit. No. Čau Káši, slyšíš mě? Zkouším push to talk. No, já ho neslyším, takže asi ne. Tady to vypadá dokonce, ježišmarja, lákám pozornost, musím strhnout. Tam to vypadalo, že v Perstoru je dokonce trezor, tak ten si dáme. A tady to vypadá taky jenom na jednu prodavačku a kameru. Tak do toho a půl je hotovo. Svidí, už tady je člověk. Tady je ATM, nevadí. Nasázuju masku. A jdeme krádat. Nepovídejte. Tak, jdi na zem. Děláme z ní rukojmí, svážeme jí ruce za záda, ať nikam nás bonzovat. A přidává se k nám Ferda, El Babo. To nevím, jestli je to někdo od vás, tak z vás, tak dobrý. Jestli ne, teda. Tak. Tak, Ogi 88 se ptá, jestli jde hrát jen z první osoby. Teď hrát z první osoby? Nebo s jednou jako postavou? Ne, jestli jde hrát asi, chápu to jakože z pohledu první osoby nebo i jiný pohled? No jo, jenom z jedné osoby. Takhle, z pohledu první osoby. Tak, už začíná akce, vybereme peníze, tady jsem nastavil vrták do trezoru, ten bude chvíli trvat, když se na ní podíváme zblízka, vidím tam 165 sekund, než to vyvrtáme. Do té doby někdo zavolá určitě policii, tamhle už vidím teda hlídače s nějakou poloautomatickou puškou, což teda je trochu uhrtilo, ale OK. A Babo už tady jako veselé střílí. Na zem. Na zem, říkám. No. Tak. Ta hra, ačkoliv je poměrně drastická, tady vidíte, že jsme ho úplně roztrásali. Jeli tak. Tam policajti? A už tam jezdí policajti, ale já musím ještě tady dát ten frták. Tak a je lidem strháváno peníze za
zabití civilistů. V podstatě civilisti se docela dost hodí, protože když zajmou někoho z vaší bandy, tak je dobrý mít nějaký rukojmí na to, abyste dal vyměnit za člena vaší bandy. Já nevím, vy úplně tu hudbu neslyšíte, každopádně vy jo, určitě až sem přiběhne nějaká SWAT jednotka, tak si všimnete, že hudba nabere pořádný krády. Jak se nám zasekl vrták. Nabere pořádný krády, to je moje oblíbený moment ve hře, když přijde. Aha, jsem to opravil. Když přijde nějaká velká vlna policajtů. Vojto, máš tady osobní dotaz. OK. Jestli takhle chodíš nakupovat i na Černý most. Prostě. Jo. Proč na Černý most? Rota? OK, jo. Prostě na Černý most, jestli takhle nakupuješ. Breaking Bad, Vojta, ano. Tak, já po večerch nedělám nic jiného, než studuju, jak funguje chemie. Tam jsem nějaký postřílený. Tady jsem slyšel, že se někde něco zaseklo. Tam se zasekli. Ne, tady nikdo nevybral kasu. Jako co, jdeme tady pro úsměvy nebo pro peníze? Tady je to prázdný. Jsme šli to tak. 4 obchody vybrat to. Každopádně naším úkolem je vybrat 15 000. To je co dobrý tohle zaměřovadlo. To jsem s ním hrál poprvé, jsem ho koupil včera večer a šel spát. Tak, krásná ta krytka na to. Hledí. Pěkný. Jdeme pro výplatu. Já už tady slyším trochu, že nabrala hudba krády, tak... Nevím, počkej, dáte přijde slovo. Každopádně každý ten, těhle misí jsme zatím objevili ve hře asi 7. Jo, ale čím člověk dostává levely, za každou misi jsou úplně nějaký experience a člověk levluje, tak tím se otevírají nový a nový joby. No ale ty mise sami o sobě vždycky jsou trochu jinak. Občas jsou trezory na jiných místech, občas některé přístupové body jsou jako zabarikádovaný. No tak my jsme to udělali a já tady žádnou nic jsem nezastřelil. To mi nelíbí teda. On totiž, Lukáš tam určitě našel ten velký trezor. Našel ten velký trezor a v něm byl nějaký hodně drahý předmět. Já bych vám chtěl ukázat trochu víc akce, ale nějak maličký. Ježiš, Lukáš mě poslouchá. A je. Jo, Lukáši. Už jsou tady svati, tak dávej bacha. Já bych byl, okej? Aj, ještě tam nejsou speciální. Speciální jsou jako nepříjemný, třeba taser je hodně nepříjemný. nebo chlapík se štítem. David jeho na YouTube se ptá, jaká je vaše oblíbená postava, Vojto? Ty postavy nemají příliš osobnosti, tak jako dejme tomu ve hrách od Valve. Jo, prostě není to Team Fortress, není to ani Left 4 Dead, nejdá se říct, že by byla nějaká oblíbená postava. Já se tady hraju prostě za... ani nevím, za motorých, ale to je myslím Hoxton, ale liší se to vlastně jenom tou původní maskou, tou originální, že jako... To samý říká i David Jaho, že má, že hraje za Hoxna. No, já jako bych nejraději hrál za Wolfa, protože Wolf jako má nejlepší jméno, ale nic není. Ale za něj hraje vždycky Lukáš a mně se mu ho nechce brát. A jinak jako vážně v tom nejsou rozdíly. Nepovídám si o tom, nejenom. No, každopádně, když máte rukojmí, tak je přijata, je zavolána jednotka na vyproštění těch rukojmí. A oni prostě vám tam naběhnou a ty lidi vám vlastně odvedou, no. Je to trochu blbý. Tak, zezadu pěkně, tak. Charakterně. Tak. Nebočkat, ono se neutíká. Ono se utíká, nevadí. Plně do mě střílejte. Ne, výdrž, pane. Já mám to brnění, že? Já vím. Když jsi schovaný, tak tady v tom mým dole, jak je ten kruh zelený, tak to jsou životy, to bílý okolo toho je brnění. A to se víc vlastně jako rechargeuje, když jsi chvíli v klidu. Ale protože my už utíkáme. Ježišmarja, že oni budou vůd. Mně se zasekává myš. To je objektivní, to se mi jenom nezdá. Je objektivní problém. Ale, pojď babo. Tak to se mi teda nic moc tenhle, tuhle loupež nepovedlo.
Co lidi, jak se vám to líbí? Fabič je tady, Vojto zabíjí rukojmí, jsou k ničemu. Hele, nejsou, ty, když je zabiješ, dostaneš o to méně peněz. Ty vidíš, že jsme ukradli nějakých 24 tisíc a já z toho dostanu 12. Jo, 12 jako nic moc. Ale taky jsme jako kradli galerii a tam už byly pořádný peníze. Každopádně, nemám kočku, myš, ale je to takováhle normální, ale ona jak je bez drátu, tak je prostě tak chudětná. Já jsem s ním už měl problém v tom Team Fortress, musel tady z Denda přemíst mojí myš z počítače. Co dostanu? V těch kartičkách teď dostanu peníze. Ty vado, peníze. No to není možný. Na konci levelu si vždycky vybere ze tří kartiček a v nich může být jak nějaký gadget, tak peníze, tak nějaká maska, a to buď jako maska nebo nějaká barva na ní. No a samozřejmě, já mám teď poslední dobou asi 5 her za sebou štěstí, že vyberu peníze, zatímco ostatní mají třeba tlumič nebo nějakou hlaveň, tak já jsem 3 tisíce, to by bylo ještě v pohodě. Ježmarja, co to je za masku? Takový to prase, víš co, jak když ho upečeš, aha, tak mu dáš to jablko peněz. Připomíná Pulp Fiction. Baterku. Jdeme dělat klenotnicí. To je první level v podstatě, který si zahrajete, protože je ten nejlehčí. Každopádně my tady máme dvě lebky, to nebude zas tak lehký. V posledních asi dvou hrách, co jsme to s Lukášem hráli, tak nás dokonce vypleskli, že to jako nebylo fakt hezký. Ne, ale to jsme měli, myslím, 3. Tak. Tady je to dobrý, já si možná... Že bychom si dal jako bez brnění, abych nepoutal pozornost. Ale už tam jednoho chlavíka máme. No. O téhle hře přemýšlím, říká Pavel Vokač. A jestli si ji mám koupit nebo ne, tak jsem rád, že to vidím. Hele, já jsem hodně taky přemýšlel. Nakonec jsme ji dostali teda, tak. Ale jako, jestli máš rád kooperaci a jestli ti třeba sedí Left 4 Dead 2, ačkoliv tahle hra je opravdu odlišná, jako není to Left 4 Dead bez zombie s policajtama, je to fakt jiný, tak je to dobrý. Lukáš sám doporučuje. Já jsem ready, jdem na to. Ostatně, nakolik tu hru doporučujeme, se pak můžete načíst i Lukášové recenzi. Lukáš říkal, že bude zítra. Já teda jako... Nechci jako říkat, že mu nevěřím, ale... rychlá akce. Rychlá akce, možná dostaneme i achievement. Tamhle je Polish. Špatný, to je strach. Dostaneme achievement, pokud v první... Než nám odjede auto, odneseme 4 pytle. Ale... Tak a na zem, všichni na zem. Na zem a nedělám si srandu. Tak a jdeme rozdílně tady hrát šperky. Lukáš prý tančí na silnici. No, Lukáš už samozřejmě... trafoval na začátku. Ježišmarja, tahle myš je špatná. Budeme potřebovat asi... vyměnit myš. Ještě policajti o ničem neví. Ne! Ty vole! Skoro. Ujel mi, ty voda. proč tady někdo? Tohle nám bude, to je špatný rukojmí, ten je, policajti ho seberou. No teď nám ujelo to odjezdový auto, totiž musíme počkat, než to objede. Vrátí se. Máme čas tady pozbírat další klenoty, které potom do něj budeme, naházíme v našem finálním běhu. Máme tady nějaký kasy nejsou. Kasy nejsou. Platí jenom kartama. Ne, ale už tam si tu poliši. Mně se docela týče líbí, že v podstatě nemáš... Nemáš úplně jako zaměřovat. Když takhle zaměříš, tak... Krasně hraje na realističnost, ale potom když vidíš, kolik kulek smysáš ty, no, tak jako zase to není úplně... Máš nějakou střelnou masku. Máme zase. A víš co, já kašlu na to. Já jsem si na tohle měl vzít to... Já jsem si na tohle vzít příruční brokárnu. Ne, je sympatická. Ti tak rádi vidí, že vyhazují helmy do vzduchu.
Hlavně po sobě nechávají náboje a pokud my je nenecháme přijít sem a nedonutíme zanechat náboje tady, tak za chvíli budeme v pytli, protože jak vidíš mám jenom 129 nábojů pro tuhle pušku. Tak pro bubeše s tím vyjednavačem nevím, asi by to nebylo úplně zábavný takový simulátor policijního vyjednavače. No, máme simulátory. Máme simulátory kontroly na teď nově, že Papers, Please, kontrola na hraničním přechodu nějaký dystopický vlastně to víc co? Ježišmarja, přestaňte mi do mě střílet, co jsem tomu udělal. No dobře, asi bych věděl, pár věcí bych asi našel, ale tak... Každopádně, a pro taky helikutera. Na rozdíl třeba od Left 4 Dead jsem zjistil, že když během nabíjení cokoliv udělám, tak to nabíjení nebo reloadování prostě je přerušeno a musím reloadovat znovu. Jo. Že jako není to zas taková psina. Tady vykrást. No. Myslím si, že pokud je Left 4 Dead ráno jako nějaký training simulátor na zombie apokalypsu, tohle by bylo pořádný training simulátor na vyloupení klimatnosti. Hlavně nestříjet do rukaní. Jdi dolů! Dolů říkám! Možná do kotníku by se mělo. Ne, to ne. Prostě svázat. Není jich má. Oni chodí ve vlnách. Jo, ale nikdy, nikdy je jako nevystřídíš všechny. A vždycky chodí, čím díl tam seš, tím chodí víc. No a pak samozřejmě chodí takový ty bonusový. Special. Přestane mi střílet. Už mám 41 nábojů, to je prostě amo. Co to máš na zemi s tím červeným? To je trip mina, to je prostě když... Já přesto můžu projít, ale když přesto půjdou lidi jiný, takže jako liši, tak to vybuchne. Duke pěkně. Ale to může dělat jenom jedna... Dva dotazy tu mám. Tak zkoušíme nějakou misi jako podíku, my jsme pěkně to zkoušeli, ale jako bez lidí, kteří jsou sehraný, to fakt nejde. Takže zvlášť ty publikový mesty jako nejsou, vždycky tam je nikdo, kdo prostě, a většinou jsem to já, kdo prostě přehlídne nějakou z těch, ty vado. No. Až tam taser, už je tam taser prostě. Takže prostě záleží na tom, na jaký lidi narazíš. A hlavně ne na mě, jo. No. Ale pak je, vždycky přehlídneš nějakou noc. A já už mám jenom... Tak. Přehlídneš kamerou a jsi detekovaný a stealth není, ale na YouTube jsou jasně mise, nebo videa, misí, kde ty lidi prostě je udělají a ani jednou nevystřelí. Jo, že prostě to jde. Tam vidím snipery už. Tak ještě dotaz, jestli můžeš používat flashbangy. Ale ještě jsem to neskoušel. Tam jsou jakoby čtyři druhy povolání. Jeden z nich je Ghost, který je takovej jako tlumič, nikdo neví, že tam je a má nějaký bonusy do stealthu, kterým asi skill point tam a ten, to jeho povolání jako můžeš vylepšit. No, každopádně pak je tam nějaký jako fakt maso, který to všechno vystřílí. A ten má možnost určitě na tyhle flashbangy a tak. No, pro jogurta FBI tam není asi kvůli tomu plenotnictví, ale protože tam už je vystřílených pár desítek lidí. No. 32. Ale tak. Co znamená 32? Jo, 30 sekund, tak děláme velký save. Nepotřeboval, ale spíš náboje než 32. Když z toho děláš kolik. Kalouf duty. Já potřebuji tady pozbírat nějaký ty náboje, ale oni tady žádný nejsou. No, to jsou, mňam. Aspoň něco dobrýho po sobě ty poliši nechávají. Assaultový, no tak to abychom běželi. Vojta prostě neumí stealth, to radši. Ale prostě tady už teď stealth nejde, tady prostě už o tobě vidí. Tuhle ale... chvíli už určitě ne. No, jako, mohli bychom se pokusit s Lukášem dát stealth, tam jsou, jako ty boty nejsou úplně marní. Jo. Boti nejsou úplně marný, ale jako není to ono. Ježišmarja! Jsou všude. Tak já jsem na zemi. Tak
samozřejmě můžu ještě dostřelit. Za půl minuty, pokud mě někdo nevyléčí, tak mě vezmou do vazby. Lukáš už na to Lukáš, vede. Hodnej Lukáš. Kutka je Lukáš. Thanks, jo, ta. Dotaz. No. Je tam mod, kde v multiplayeru hrají hráči i za policajty? Ne. Ah, žež, my jsme to dali, uf. No. Uf. Ale jako nemá, není tady mod lidi proti lidem, je to prostě čistá kooperace. Kolik za to bude? 30? 43? 43, to je dobrý. Kut, tak. Já nicky neumím, ale tohle bylo vtipný. Aspoň pro mě. Co, boží masky? Jde to hrát na kariéru? Jako nějaký příběh, že by si sledoval? No, jako jo. Příběh úplně ne, ale máš jako level 1 postavu, s těma jobama se vylevlováváš, dostáváš nový skilly a otevíraj se ti nový mise, které na sebe tak trochu jako navazujou, ale ve skutečnosti, že to, díky bohu, že to jsou žádný peníze. Progrip, no. Tak aspoň, no. Ale aspoň, ty vole, tady kakio. Progrip. Tak, jsou ty mise, které se dají víceméně opakovat. Třeba těžší verze, nebo jako budou tam nějaký ty vchody, jak jsem říkal, zabarikádovaný nebo tak. Dáme banku, Lukáš, dej banku. Lukáš poslouchá, dá banku. Dá se vyloupit cokoliv? Nedá. Dá se vyloupit tady klenotnictví, teď dáme banku. Banka se dá vyloupit dvěma způsobama, jednou je to pro peníze a jednou je to pro obsah těch skříněk, co tam uvnitř jsou. Co jsme loupili? Loupili jsme ty čtyři obchody, pak je tam galerii, která je na 3 dny. To je docela zajímavý, že prostě, a oni asi postupně to takhle bude i dál. Prostě v jeden den vyloupíš tu galerii, ale příběh toho loupu jako pokračuje. Pak musíš ty obchody někomu střelit, uprchnout s penězma a pak ještě jako tam něco dělat. Jo, že to je prostě by tři úrovně v jednom jobu. Skončnosti, ale 4. Tak jdeme na banku. Dá se vyloupit policijní stanice. Ale myslím, že Jogurt to teďka řekl velice dobře. Asi by to nebylo úplně inteligentní. No, jako, kdyby tam měli něco zajímavého. Ale tak, banka. Takhle ta banka vypadá. Tady máme cash. A tudy se tam můžeme dostat. Hlavní chod je tudy. Tady to vypadá, že budeme mít nějakou security room. Tudy se dá jít do druhého patra, tudy taky, ale tenhle je vnitřní vchod. Tady bývá kamera a tady jsou všude lidi. Tady by bylo docela dobré to dát stealth. Jako dá se tady to dělat stealthově do jistého momentu, protože pak tady přiběhne spousta lidí. Ale jak na to koukám, tak přiběhne FBI Heavy Response Unit. No. A tady jako i helikoptéra, tak to bude zábavný. Stealth. Dá se to hrát bez týmu, já myslím, že ne, že to je distribuovaný snad jenom přes tým. Myslím, že to je Steamová hra pouze. Hmm. Ale samozřejmě pak je to ještě odhlášený na konzole, tam nevím, jestli to už vyšlo, ale je to PS3, Xbox 360 a PS4. Tak hoši, my máme zavřeno, nechoď tam, tě uvidí. Level 6, nechoď tam. Ty vole, a co udělal? Ty vole. Jsi dal masku, ne? Stealth is for loops. Tak, levelujete postavy v single i v multiplayer, nebo je to zvlášť? Ne, stejně je to. Když to je stealth, on tam... Tak hele, zatím jsme to jako nepodělali. Tak tady mi otevři dveře, já tam půjdu zneškodnit lidi. Nebo možná tam budou chtít posadit ten IMS, ne, půjdu s tímhle chlapíkem, ať jsme 2-2. Co tam dává tu bombu? Gokio tam dává nějakou bombu. On tam je totiž, jo, samozřejmě tam je mříž mezi Chiefem a Gokiem. To nevím, jako, jak chce otevřít... Čali, já mám tu... S tímhle, s tlumičem, můžu zabalit mrtvoly, což je docela vtipný.
tak to bylo asi zkazený. Je mu někdo volá? Ty vole! Prostě to se nám povedlo. No jo, tak jdeme tady dát velký drill. Tenhle termální drill, ten se bude drillovat nějakých 5 minut, to je skvělý. Takže teď musíme to tady nějak vydržet. Máme tady nějaký safe, nemáme, ale jsou peníze, to já si vezmu s dovolením. A potřebujeme prkna. Už bere tady jedny prkna. Ještě tady někde musí být prkna okolo. Prkna jsou dobrý, protože tady můžeme zabarikádovat okna. Už tady dochází dech. Už tam hejkám. Ale prkna nevidím. Jdi na zem. Vážni si. Prkna tady nejsou. Musíme to ještě nahoře. Já už slyším koukačku, bohužel to není sanitka, ale spíš to policie. Pado, tady nikde nic není. To je bez prka. Jsme na ty jedny, jak tam našel. To moc hraješ Payday 2 mimo tenhle ten stream třeba. Tady dotaz, jestli je možný si zahrát s váma. Jo, určitě jo. Lukáš to teď bude asi pařit hodně. A já si to dávám s tím, abych mu pomohl samozřejmě hru recenzovat. Já to jako beru si vrátci domů takhle. Vtip na zem. Na zem. A momentálně teda to hraju docela dost. Každopádně mám vlastní hry na recenzování, které jsem se jako ještě nemohl úplně věnovat. Takže je docela možný, že po tomhle týdnu ta frekvence spadne trochu. Jinak hraju spíš. A vlastně tam příští týden stejně jsem na Gamescomu, takže to se taky nehraju. No tak s tím Lukášem spíš. To je Chief. Najděte si ho na Steamu, se na to Lukášovi vadit nebude. Der. Můžeš na neposlušné civilisty použít Taser. Hele, já Taser jsem ještě neměl. Každopádně policisté na neposlušné lupiče můžou použít Taser, takže... No možná ještě uvidíme. Hadou. Odkud? Jak asi vypadá poslušný lupič? No, jako i ten, který neloupí. Takže poslušný nelupič. Nelupič. Tady je docela možný jako to udělat stealthově, že prostě přijde se sem, zneškodí se holky, zabrání se jim, aby zmáčkli tenhle čudlik, co sníží tady tohle, nezavolá nikdo policii. Jako ta hra má ten potenciál být hodně kooperativní, hodně stealth, ale jako když ten tým jde na zem, když tým to prostě není sehraný a neposlouchá se, tak jako my teď, zrovna jako na publiku, což bude asi jako 90% všečer, tak prostě je to takhle odstřínění. Ale jako já zpětně teď po nějakých těch, dejme tomu, necelých 10 hodinách hraní, v těchto úrovních bych asi dokázal to nějak dát. Startově. Na zem. Tohle si uděláme do pojmy. Svázal jsem ruce, zády, ten nikam nepůjde, pokud tady nepřijde Spider-Man. Někdo píše na mobil, to se odbudá. Ne, ne to ani náhodou, ti zpátky. Ne, nějaká extraction unit. Ne, jako co ty pěkný na téhle hře, ale spoň pro mě, já velký neposlušený kutik. Oceňuju, že není friendly fire, prostě můžeš nebacha, to je Kompra by tam neměl stát. Zrovna takhle mezi sebou střílet na policajta. Tak není friendly fire, aspoň teda pokud je, a teď mi někdo řekne, že je, tak se budu cítit hodně špatně teď, jo, třeba ohledně toho, co jsem teď provedl. Ale myslím si, že jsem jak... už jede na zem. Nevšiml jsem si, že by někdo měl z toho friendly fireování. Tak, tady se nám přehrál trill, nebo vyhasl, tak já ho... Jako nakrestartuju. Ale mají tady peníze udělat nějaký. Každopádně teď určitě bych střelil. Já to nebyl, já nestřím po civilistech. Mám nějakou divnou kameru na... Efektně vymaloval se. To zelená, to už není modré. Co, kam jdeš? Jak dlouho se restartuje drill? Chvíli, jste viděli, jak se začalo držet ta F-ko, asi
pár sekund. Tohle je taser panic map, teďka okolem sebe. Zabil. Ten restartuje se rychle, ale jako každou minutu třeba vypadne a je třeba se vrátit a jako podržet. Během toho nemůžete samozřejmě nic dělat, ani se pořádně koukat okolo. A je třeba, aby vás někdo kryl. No vidíš, já už nemám, nemám zbraně, náboje, tady je prostě pidolu. Budeš muset asi začít přemlouvat. Ukecám je. Ano. Ne, prostě je třeba naběhnout tamhle do mrtvol, sedí na zem. Mění se ve hře počasí? Asi ne. Ne. Ale asi. Zatím nám vždycky svítilo sluníčko nebo byla tma. Bude podle mise naskriptovaný. Kdybyste mi zaprašila, to by bylo docela cool, ale... David Jaho potvrzuje, že friendly fire není. Tak, nemáš za co stydět. Tu krýt baba. Ne, jako problém v téhle hře jsou náboje. Někdo obvykle do vlastně ten co jakoby zadává tu misi, nebo ten, kdo vybírá tu misi, tak má možnost přikoupit nějaký extra předměty. Mezi nimi bývá, že jo, V-kartnička, která se taky docela hodí, nějaký ammo bag, který doplní náboje. Ale už máme peníze. Tak, vůbec, jak dlouho trvá někoho zvednout, je to asi stejný jako s tím vrtákem, prostě pár vteřin přidržet. Když mám peníze, tak nemůžu s nima běhat, když je, docela blbý. Já prostě s tlumičem nemůžu tohle pokrýt. A až tamhle máme to. No ty vole, štík. No už. Asi mohli dát tu volu do hře dolů, myslím. Hele, vydržte to ještě chvíli. Já se schovám. To je trošku logisticky problematické. Já se odsud nějak dostanu. Tady, kdo do mě? Tak on kdo do mě? Volme ve hře dolů. Tak, teď jestli spadne hra, ne, děláme to takhle. Options, sound, music dolů, SFX dolů, jo? Kdyby to ještě řvalo, když tak se ozvěte. Pro diváky všechno. Vyplatí se Payday koupit, není to hra na pár dní. Opět asi odkážu na zítřejší recenzi od Lukáše. Tak. Uvidíte. Obrazek si můžete udělat i z toho, co tady teďka vidíte. Jako, já mám dojem, že původní Payday, To je naše tady. Původní Payday měl nějaký 4 mise? Já myslím, že měl 4 mise. Ty vole, ten je špatný. Hop! A mizíme. Původní měl 4 mise, tenhle jich má rozhodně víc, takže jako není to úplně hra na odpoledne. Nemůžu jí říct, jako jak dlouho bude mít, jak dlouho bude trvat jí dohrát. S těma multiplayerovýma hrama je to vždycky takový, jako když máte kámoše, tak ji můžete hrát 5 let, že jo? Podívejte se na Left 4 Dead 2. 2 miliony jsme vybrali, no, to není vůbec špatný. Každopádně 6 misí, no, jak se Gord říká. Tak tady jich je rozhodně víc, plus určitě budou nějaký DLCčka, jako vždycky. Doufám, že tam nebudou peníze. Tak, tam nejsou peníze. Ty vole, dvě masky vedle mě, tam budou peníze, já to vidím, tam budou peníze 3 tisíce. 15 tisíc. Na penzi. Tak. Jakým poměrem se dělí ty peníze, když jste takových nakradli? Hele, a my to neděláme pro sebe, my tohle jako nám daný job. Takže něco jde tomu člověkovi, který nás jako na to pošle, něco jde na nějaký takový ty dodaňových rájů, takových těch jako offshore accountech, no a něco jde k nám, je to myslím 10%. To je dobrá nádeníčina. Ne, docela dobrý. Já bych vám ukázal možná, kolik máme. Máme 43, já si myslím, že to tady dávám úplně v pohodě, klidně bychom mohli dát, já nevím, co tam je, galerie, ne, to je blbá. Galerie mě nebaví.
No, Lukáš něco vybere. Lukáši, ani ten nightclub nedávej. Ale tam ještě něco kromě těch dvou, protože galerie, a to je jako problém, který určitě se dočtete v té recenzi, jo, ale tady je problém v tom, že tyhle dvě mise, nightclub a galerie, mají ten jako moment, kdy musíte 5 minut někde zůstat. Jo, a prostě stojíš 5 minut na místě a není to tady, tohle jako tady aspoň na tebe chodí z více stran, nebo jako musíš něco dělat okolo. Ale tady prostě seš v jedné místnosti, 5 minut čekáš, než prostě se něco otevře a potom konečně můžeš něco dělat. A do té doby je to takový, že tě vždycky naběhne teda nějaká ta vlna, nějaký těch pořád se spawnujících policistů. Nějak je teda jako vystřílíš, ale nevystřílíš je všechny. Takže když tady postřílíš jako policisty nějakých jejich 10%, tak 80% zůstane před dveřmi a jako útěk je téměř nemožný. Co děláme? No ale a naopak, tahle mise je děsně zábavná, protože tentokrát nejen, že budeme jako krást, ale my budeme i ničit. Tady máme za úkol vběhnout do chujáku, kdo znáte Prahu, tak určitě tam poznáte Palladium. Není to Palladium, ale je to jako nepěkný obchodák. A ten tam musíme jako ničit věci a to je prostě ničení je děsně vždycky zábavný. Každopádně moje oblíbená věc je koupit tady kanistr s benzínem, což by Lukáš teda jako mohl, že ten se těch penězích topí, Lukáši, tak aspoň jeden nám otevři. To může dělat, jak jsem říkal, pouze ten, který vybírá misi. Tak, Rolo Davide, chápeš to? Dobře, co chápe? Obrácené Rainbow Six, hrajeme za zločince. Jo, já tě nevím, já si myslím, Rainbow Six úplně nehrál, ale přijde mi, že Rainbow Six je jako taktika, ne? No jasně, tohle je určitě mnohem víc, mnohem větší arkáda. Prosím tě, Lukáši, kup ten kanistr. On mě poslouchá, teď mě neslyší, dělá, že neslyší, to znám. Tak, vodíšček v Rainbow Six byl 40krát mrtvý, no to já si dokážu představit, proto to taky nehraju. Já ti nevím, já jsem hrál z těchlech jsem hrál, asi jsem nehrál nic. Myslím, že jsem jednou chtěl dát to demo Rainbow Six, ale nešlo mi spustit nebo nešlo mi ovládat, tak jsem na to zahřel v té doby. Ale ta hra taky dlouho teď neměla co žádný pokračování. A jaký pěkný. Teďka měla online inkarnaci nějakou. Jak? Rainbow Six online, nebo něco takového tam bylo. Jdeme si koláček. Jeden koláček sečnu. Ty vado, koukej, ona je v práci a tweetuje. Ty jo. Koláček říkám. No jen počkej, No stane. Tady vidíme kanistr. Tamhle je další kanistr. K ním si můžeme udělat cestu nakonec a pak něco podpálit. Spálit boty. Nesnáším boty. Dá se mu opět předpřipravit na místě, jako třeba vyřadit kamery a podobně? Dá samozřejmě, což my jsme téměř zkusili minule a teď to taky vyzkoušíme. Teď vidíš, že prostě chodíme po místě, nikdo se nás moc nevšímá, protože pořád, i přesto, že jsme chlapíci v brnění, tak hele, tady a mě ale někdo někoho všímá si. I přesto, že jsme chlapíci v brnění, tak nebudíme pozornost. Ale nemůžeme úplně nic dělat. Můžeme si nasadit masku, čímž teda budeme automaticky přivolávat pozornost všech. Nevím, by to hřelo. Už můžeme něco provádět. Já tady si... Máme ty stráž, se nechci, aby mě tady někoho vystrážila. Tam potom je docela dobrá, že musíš jako manažovat ty rukojmí. Jo, ještě než se zavolá policie, tak můžeš postřílet ty stráže, můžeš nakázat lidem, na zem. Já tady, oni mu volají na pager, takže já mu tady odpovídám na pager, aby jako jsme jako řekli, jo, to se mi tady jenom vystřelila zbraň omylem. A lidi samozřejmě... Tohle už pagerem úplně nezachráníš asi. No tak teď někdo jako právě, nedávali jsme úplně pozor na všechny a někdo zavolal policii. Říkám kurňa na zem. Ty už pleptám nebo co? No se tady jdu pod koláč. Ne, jdu se tady... Cake is a lie. Ne.
cake is the only truth. Tak, vezmeme si peníze, udělám si kafičko, neuděláme. Já tady stejně s milenovým s kafem nakládat. Kdybychom měli nějakou pilu, ale to je zase až pokročilý předmět, to jen tak na začátku hry nebude, tak bychom mohli provrtat se tady do těch krásných, načančaných bankomatů a udělat si party. Ale už ničíme 50 tisíc máme na to udělat. Tak. Tady není nic. To tady nechám, to se mi líbí. No bacha na ty náboje, hele. Rambo styl. Prostě. Je to zábavnější rozhodně. Líbí se ti ta leváza? Ne. Tak, a abychom tady... Tak, tu máš. Takhle se dělá umění. Víš co, vždycky je to v muzeu, až po té, co je to rozbitý. Tak já to zkracuju cestu. Tady by to hořelo krásně. Tu máš. Ne, tady ty to. Každopádně do uší už mi hraje trochu tichý dubstep. Doufám, že hraje i vám. Ježišmarja. Korník šopa. Krucinál. Jdi na zem. Nebo tě zastřelím. A nebudu to chtít. Tak. Tady na rážku, jak asi vypadal ty pokojíček. No. Když takhle rád děláš nepořádek. No, ale jako... Ty vado! No, to bylo začít spíhat na můj stůl, že jo? No, už naštěstí nevidíte. To je pravda. Jako... Nejlepší forma uklidu je to zapálit. Tak to byl špatný úklid pro tebe, z foťáku. Dab. Jak dlouho dneska budeme hrát, Vojto? Uděláme, co nám půjde, ukážeme vám, co dokážeme udělat. Já jsem samozřejmě tak minimálně hodinu. Každopádně já jsem plánoval tak aspoň 90 minut. Uvidíme, dokud mě to bude bavit, dokud budeme vyhrávat. Jestli tam Lukáš dá nějakou třílepkovou záležitost. Už jsme zničili 30 tisíc. No to je víno tady, víš? Já jsem, víš co? Tak. Když tak těch 90, no. Konec konců dneska nás 10 lebek, no to je skvělý. Hele, tady jsou nějaký. Ňam. Nemáš nějaký dneska granát? Nás nic. Mm-mm. Dělám to urychle. Nás nic netlačí. Granát nemám, hele, jak jsem říkal, ještě jsem ho tam nenašel a myslím si, že přichází až s nějakýma otevřenýma skillama. Mm-hmm. Ej, tohle auto je masitý, co? To je pěkný autočko. To byla škoda, kdyby se mu nic stalo. Au. To bude jít tady. Jak to? Teda nevím, ale doma se mi tam... No proto. Falko díry. To teda nevím, co se stalo, ale... Trošku jsme zalagovali. Co tady děláš, chlapíku? Spínká ve zdi. Jo, no, samozřejmě tam jako není nic licencovaného, takže tady je jako Falkníny, vedle jste viděli ten Hruškostor, to je taky docela vtipný, a už jenom 5 000, tak... Nevím, do Hruškostoru už to tam hoří, posilovna. Hoří horní hršpická hospoda. Taková básnička, jsem netušil, že je takový klasik. Ach, samozřejmě. Tak, nesnáším zelenou. Tak, a už se nám to povedlo. A co nás odvede? Helikoptéra. No nečekal chlapec. To je prostě nebezpečná práce tohle. Jako svat nemůže dělat každej. Může už někdo nějaký penízky má? To je bude nějaký chlapík. Tak samozřejmě let's play na Watch Dogs a Assassin's Creed 4, to budeme až... Prosím vás. Až. Samozřejmě, že to budeme hrát, ale ještě to ani nemáme, ještě to... Nejen, že to nevyšlo a my to nemáme, ale ještě to nemá ani nikdo jiný. Ty vado. No. Zde, vidíte, co jste udělali? Takhle ty Watch Dogs jste mě úplně vyvedli z míry. Nám rozhodili Vojtu. Hlavně ten sniper nahoře. Kouká na tebe, Lukáši. Derp! Ty vole, tady derpuju.
Maminko. Reloadujeme za minutku. Čau. Lukáš. Aha, to bude heroický tohle. Překvapko. Chci víc nábojů. Už máme po tomhle. Tamhle jsou tak... Ty vole, no, naběhnu tam. Ty, šumare. To je nebezpečný tady, kdy někdo mohl spadnout. Vezmeme si náboje, aspoň tady někdo. Za 30 sekund nám přiletí helikoptéra, tak aspoň, jaká se ti líbí. Tahle. Hej, někdo se zbavil, už to otevřel. Spadne? Jo, oni tam kluci asi po někom... Jak já to neslyším, tak úplně nemám takový ten pocit té jako nutnosti zasáhnout. Taky jo, on žuchnul, víš co, něco mu stalo to stejný co mě. Tamhle se někdo se slanil. Čekat, ale někdo mě šije. Ty vole, to mi neříkej, že jsem naběhl do ohně. No, asi jo. No, asi jo. Ty vole, štít. Tak pojď, babo. Ráď. Tak, tohle je tarta. Takhle to má být prostě. A jedeme, helikoptérou. Ještě někdo. Ještě... No ty pojď sem! Trubko, do zóny. Ty rado! Kvůli jednu borcovi. Ty rado, to je troll! Pěkně skolí všechny. No ty vado, ale... No to víš, že jo? No... No a tak tady to máte na... v praxi, že... No teď tam naběhne. Tak kooperace opravdu stojí a pará s tím, koho chytnete. Já nevím, jak se takhle. No tak udělali jsme to, tak dostali jsme peníze, no. To je nejlepší. Jsou ty policajti úplný lamy? Ale jako je jich aspoň hodně, takhle bych na to odpověděl. No je jich dost, no. Ale já si, mám z toho takový pocit, jo, jakože... Že pěkný, policajtů je dost a střílí, ale... Jako ale. Mohli by být chytřejší. Na druhou stranu, jako jsem docela rád, že se nám to povede udělat, ta mise. Jo? Jako kdyby byli ještě chytřejší. Tak, ty vole, že tam budou peníze. No. Jako kryp, no. Tak. Aspoň se ti bude 16. líp držet puška. Mám radu. No, ale to není jenom jako, že si bude, já si musím ještě to... koupit a ona stojí třeba 40 tisíc. Jako není potom levný. Tady se podíváme, co já teda mám. Kaž nám to. Tak, tohle jsou věci, které mám otevřený a mám na ně peníze. Teď mám nějaký 213 tisíc. Tady vidíš, prostě tady tahle šílená věc, šunka stojí 203 tisíc a to na ní nechceme žádný mod. Já tady mám, co já mám? Já mám tuhle. Mám tady nápad. Příští kartu, kterou si vybereš, tak bylo svý naši diváci. Jasně, to proč ne? Já jim věřím. Já ti nevím, kterou pušku mám. Tuhle? Tuhle? Ale všude vidím bioweapon a trochu mě to znervozně. Aha, jasně. Já mám tuhle samozřejmě. Tak a když se podíváte tady jenom na tenhle jako možnosti těch modifikací, to je prostě hlaveň, výstup tý hlavně, nebo nějaký externí, ne, to je jako konec tý hlavně, nějaký tržadlo, nějaký gadget, prostě to tady mám teda tu lampičku, jak se tomu říká, baterku, mám tady nějaký tržák, mám tady možnosti dodat si nějaký magazín, to je zase taková ta věc, který zásobník. Jsou ty nápoje, zásobník, nápojevců, to je automat. Každopádně, hele, tenhle, vidíš, mám tady jeden ten zásobník a tady ty zbraně se něco změní, když se tam přidám. Takhle je to normálně. Jo, tady vidíš, že mi se přidám, jako budu s ní rychlejší. No, tak si to povíme potom. To si povíme potom. Jo, jako, že není to, jak tady Fabič se ptá, jako jestli je to RPGčko, jako
Tak RPGčko to není a myslím, že tam taky není. Ale má to takový RPG prvky a i přesto, že prostě raketomet tam není. Určitě vývoj tam asi bude. Určitě vývoj tam je, mám tady nějakých 10 skill pointů, pak vám ukážu, jak se skill pointy dávají. Co to děláme? Zase banku, jo? Mm-hmm. Co v té bance děláme? Já ne, proč jsou dva typy banky? A jeden je teda, že... Lukas, máme mít té karničku, to je pěkný, ty vole. Projob? Projob, to si děláš srandu, Lukáši? Ty vado. Hele, projoby jsou nějaký věci, které jsme ještě neskoušeli, ale vypadá to tak, že pokud ten projob nedáte, tak přijdete o postavu. Prostě konec. No. Joke. Dobrý. No, to je takový prostě jako když hrajete Diablo na hardcore. To jsem takhle hrál Diablo 3 na hardcore s kámošem. Pěkně jsme jako ve třech samozřejmě jsme tam jako běhali. Přišel tam jako nějaký champion, zabil nám postavu, teda jako 3 hodiny, kde jsme tam lozili, zabil jednoho z nás. A že a to co teď, jo? Dva ještě teda můžou pokračovat. Ten třetí už teda ne. Tak jako nevím, tady asi by mě taky ten pročop nějak jako naštval. Ty vado. Nějaký very hard to bude. Já jsem ready prostě, to dáme. Jsem chtěl napsat něco vtipného, ale tak. Tak co lidi, no, no to. Dá se na konzolách hrát offline, ptá se Lukáška Sedí, ale nevím, pač. Nemám, nehrajem to na konzoli, podle mě jo, proč by to nemělo být. Tam jako ta, jak říkám, ta umělá inteligence těch lidí není úplně marná, nebo těch botů jako není úplně marná. Skvělý. Tak tohle se zbavili. Je třeba se zbavit. Já jsem si tím koupil schopnost, že to člověka zbalím. A to ne, že půjdem na rande, ale... No ono smrtvým hlídačem by to asi nebylo úplně OK. A je to tady, no tak, oproti gustu. Tak. Ale tak zůstane tady. Dá se převolat si za policajta, to asi ne, ne. No hele, to by bylo docela dobrý, je to docela možný, že v nějakých pozdějších levelech to bude jakoby nějaká story záležitost, jo. Co já jsem četl, tak ne všechny, já ho vidím, no, ne všechny úrovně se začínají bez masek, jo, že některý se začnou s maskou na hlavě, to by bylo docela dobrý převolat za policajta. Geekfighter se ptá, jestli jsme tohle už hráli. Ty vado, někdo mě vidí. Nět! No. A zase ten boj. Ty vado, to mi nepovídej. Střížíš mu do nohou. No ale tak, nohy jsou taky část těla. Vojta to poplet. Je to ale poplet. Uděláme si tady redneka. Redneck. Tak El Babo tady otevřem kartou, hop. Kapne. Vezme penízky. Lukáši, příští mapu bychom mohli zkusit něco jiného, jen tak, by the way, jo. Kopírce. Na to si sednu a můžem kopírovat. No to je to. Tak, tady už to jede. Jsou zabarikádovaný jedno okno, tak zkusíme najít ještě druhý okno. Musíme najít nějaký prkna, se nejsou nahoře. Jak jsem říkal, spavnujou se všelijak. Jste viděli prkna, tak zavolejte na linku. Jen ty vícedení, tak dáme nějakou vícedení, máme půl hodiny víc, no tak tohle taky chvíli bude trvat, no. Tak uvidíme. No tak měli bychom to ukázat. Ty mise, jako nemůžeš si vybrat úplně jakoukoliv misi, vždycky je tam jako výběrový okno, ve kterém se objevujou a mizí. Šestičky ze zahrádky. Vidím šestky. Tak. Který se objevujou mise, který si můžeš jako vzít, no. Ale můžeš si počkat, než se tam ukáže nějaká, která se ti líbí. Vždycky jich tam na výběr třeba 15 na jednu nebo 10, ne? Aha. Levá, třetí levá dole kas. Aha. Jo, já vím, že jsem vylezl, tam neměl vylézt. Něco schováme. A se mi líbí. Tady zůstane. A vidíš, tam je ty náboje? Aha. Dám to? Jo.
buď hrdina. Padouch nebo hrdina. Buď hrdina, zastřel si jedna, svého policajta. Vždyť jsme jedna rodina. Tohle. Potřebuji víc. Potřebuji víc. Napravo, napravo. Zezadu. Hop! Udělal jsem blbost. Vysekejte mě z toho. Změnit masku přímo ve hře to asi nejde. To ne, to je mezi úrovněma, ono to je stejně jedno, teď nic nevidím, zvlášť na sebe nevidím. Jdi na zem! A zůstaň tam. To bych řekl. Příští misi máme dát prý Watch Dogs. Nám to je LOL! David, jo? LOL! Davide! Ty seš... Kanec! Hele, jak to, že tady jsou tři prkna? Jota, asi tam otravný bug, takový ty věci, co se dají kliče, jak se tomu říká. Exploity. Ale ještě jsem nic nenašel. Až na, možná na tu jako inteligenci těch... Inteligenci nepřátel. Jak, Watch Dogs, jako je tam nějaká ta mapa, jo? Jo, jo. No to já jsem ještě nedal pozor na ty mapy. Jak říkám, Lukáš je ten, co to recenzuje, tak ten si většinou něco vybere a já do toho jdu s ním. Necháme se vést. Chcete vidět, jak to vypadá na kamerách? Špatný. Ty vole, to je pět policajtů. Špatný. Máme jednoho? Ne, to jsme my. Jo. Špatný, nic. Nikdo tady zničil kamery, kdo to mohl být? Ty raudy. Ne, to mi neříkej, že mi tady uberete civilisty. Kdo hrál Payday 1, může někdo potvrdit, jestli ta práce s těma civilistama byla stejná jako v té dvojce, tudíž jako museli jste je svázat na zemi a starat se hodně, aby se potom dali vyhandlovat za někoho z vaší party, pokud je vzali do vazby. Já si měl vzít tu příroční brokovnici. Připomeňte mi to příště. Až budeme vybírat misi, tak já si vezmu příroční brokárnu. To je muška jak kráva. Špatná kráva. Špatná muška. Jenom se půjdu. Kam to lezou? Asi mě do rány přímo, já nevím. Slyšíte hudbu správně? Pro mě je trochu potichu. Ale fantastická. Tohle mě vždycky tak jako potěší. Když přiběhne teda jako nemilá skvadrona policajtů. Aspoň to začne hrát pěkně. Tyvado, kdo a odkud? Práce s rukojmími je prý stejná jako v jedničce tady, děkujeme, Davide. Super. Tak. Třeba se to i nějak jako bude lišit v nějakým upgradovaným módu. Ty ale nejdu tam. Tam ne, to je špatný. To je špatný prostě. 30 sekund, super. Tak jo, za chvíli popadneme. Peníze a půjdeme nějak extrahovat. No a už je to tady. Posíme na dálku. Tohle se mi líbí, tenhle skok. Ale došly mi peníze. Peníze mi došly, no to tak. On byl tady za rohem. Ale náboje. Ty pokrývač, tady to pokryju. Tak, už je to otevřený. Tak jdeme pro fufinky. Tony Denza se tě ptá, kdy dáte další Team Fortress. Dáme ho... Ale prosím tě, Tony, teď jsme si to už povídali. Mimo obrazovku, víceméně kdykoliv. Jo. Tak jako, když mě uvidíte hrát, když si připojíte, s ní už to děláte, což jako palec nahoru. Jakmile od Jardy dostanu nějaký modový práva na tu skupinu na Steamu, tak se pokusím dělat takový ty eventy na tom Steamu. Jo. A
budeme prostě hrát takhle pospolu nějak koordinovaně, ale další video s Team Fortress budeme dělat civilista, budeme dělat až na Halloween, kdy Wolf dělá tradičně nějaký halloweenský event. Takhle tohle jsme udělali úplně v pohodě, to je prostě piece of cake. Škoda jedině toho, že jsme nevybrali víc těch schránek. No, oni totiž dlouho trvají, než se do nich dostaneme. To bylo vidět, no. Tak. Co dáme? Ten Watch Dogs, a co je Watch Dogs? Co se děje ve Watch Dogs? Tady někdo zmiňoval, že to je mise v přístavišti. To má nějaká novinka, to failnem. Kvůli mě, tam někam naběhnu do kamery. Ty ale stos, ty vado, tři milouny, hele. Tři milouny, brokovníci, super, díky, teď ještě za vybírat... 30 sekund, mám paměť jako ryba. Jaký je váš názor na hru Prototype 1, to můžeš odpovědět ty, já si zatím tady vybírám. Jo, jakou kartu ještě, rychle, 1, 2 nebo 3. Rychle, první odpověď do Twitche. Vy nás tady napínáte, co? Dva. A to smrdí jako peníze. I tak máme víc než ty. Ha, Lukáši, tuhle. Každý všichni mají peníze. No jo. Měli jsme se na trojku. No, Prototype. Bohužel Prototype jsem nehrál, nemůžu se vyjádřit. Já jsem to hrál a moc mě to teda ne. Jako Prototype měl ten problém, že stejně jako Infamous vyšly v jednu dobu a byly to stejné hry prakticky. A prostě ten Prototype nebyl tak dobrý, no. Tohle vidíte tady, ten skill tree, co tady máme, jsou teda čtyři, Mastermind, Technician, Enforcer a Ghost, ten Mastermind. Jako, jsou to takový skilly, no, já nevím, jestli mám všechny popsat, ale jako trochu odpovídají těm, jakoby, povahám těch čtyř hlavních postav, jak já tady hraju za toho Ghosta. Jak vidíte, tady jsem si koupil, že můžu, že dostávám víc peněz za ten loot, co zvedám, tady, že můžu ty mrtvoly zabalit do baglu a odhodit, a tady mám, že když se krčím, tak běhám rychle, a taky, když zastřelím nepřítele, nebo jako někoho, tak jako nevykřikne a tudíž neudělá jako alarm. No. Každopádně musím si koupit toho víc, abych šel do dalšího levelu. Ještě dva nějaký bodíky. SMG, no, když já jako nemám ty poloautomatické pušky úplně nakoupený. Takže já si tady koupím tady koupím, že budu kočičí lupič. Prostě kočičí lupič dopadne vždycky na čtyři nohy a zranění spádu je sníženo tak, že vždycky budu mít zranění jenom do brnění. A tady si koupíme konečně za 264 000 strašný. Strašný. Koupíme se tak. Tak. Použiju dva EMP jammery. Přesuneme se na chat. Co říkáme na Humble Origin ne, Bundle? Ne. Tak, ještě. Rachovnici, jo. Rachovnici. Oni, že máš promít jako slon. Jako ryba. Tak, jedeme. Tak. Co říkáme na Humble Origin Bundle? Dneska jsme o tom už psali na hry. Jsme se o tom tady bavili. Tak, co říkáš ty? Mně se to líbí, já do toho určitě půjdu. Mně se samozřejmě jako líbit se to jako je pěkný, a to, že to bude všechno na kartu, je taky samozřejmě pěkný. Jenom je v tom takový děsně viditelný ta taktika toho EA, že prostě chce ty lidi na Originu. Nikoho tam nemá, je to služba, která každý jenom štve a oni je tam potřebujou, takže udělali takovouhle jako hora akce. Co jsem koukal, tak většina z těch her z toho Humble Origin Bundle jde aktivovat i na Steamu. Jo, to jo. Myslím, že akorát tam Sims nešli. Sims, Battlefield a ještě jedna věc, Dead Space 3. Jo. Tak Jammer Prey k ničemu není. Když já nic jiného nemám. Tak to je skvělý. Musím koupit.
To je dvojdenní, ty vado, to bude dobrý. Utečeme v tomhle autě, to je pěkný. Máme nakoupený nějaký tyhle věci. No tak budeme prostě střílet, no, to je dobrý. Scathlock, ani neví, že bude známý tady v celé České republice jako ten člověk, co zachránil pandu 4 lidí ve Watch Dogs. Já nevím, zpátky k tomu Origin Bundlu, co já jsem chtěl říct. Kokain budeme tady dělat, jakoby kokain, to je prase. Prase, kokain, já ani nevím. Ne, možná to bude jenom kola. Jo. Bundle, zpátky, než to tady z toho vylezeme. Mně se na tom nelíbí to, že za $5, což je prostě 100 korun, dostaneš tolik her. Takhle to vidíte, tolik her a je jich prostě strašně moc, jsou strašně dobrý a tohle prostě... Tohle já, co to mám? Já mám zaměřovač na svojí brokárně, jo? A trochu to jako ruší tu hodnotu těch her. Prostě ty hry nemůžou být takhle levný. Jinak prostě... Takhle se nezaplatí, když ta hra vyjde a nebude v nějaký takovýhle akci prostě. S tím tě... Dík. Tohle je jako jediný můj problém takový. Spokojím si nedálku, to já jsem chytrý dneska nějaký. Tak, konec o bundlu, musím se soustředit tady na misi, co jsem ještě nehrál. Nestřílej do mě, co jsem komu udělal, tady stojím, jsem klidný občan. S brokovnicí, s maskou. Pořvávající. Drobnosti. O, tak. Co tady máme dělat? Move the coke somewhere safe. Tak. Třeba tu Coca-Colu dostat pryč. Ukáž určitě ví. Budem zdaven. Já tam jsem. Ukáž taky podle mě neví. Tady všechno to tady určuje Scathlock. Já nechci. No, Waffles, však já vím, že tam seš. Aha. Jo, kámoš. Jo, svědek na svatbě. Půjdem tam nahoru, pomohli, co? Či tam je, to je sniper? To nevím, jestli s tou brokovicí chceš dělat tohle? To není brokárna. Aha. Já mám zaměřování na obou, ale aha, sniper teda jako... No je tam, no. Jsou tam dva? Uliční. Jo, tamhle jsou. Kde jsou? Už tam nejsou. Teda, že tam jsou. Už tam nezamířím tak daleko. Je skoup dobrý, ale není všemocnej. Na ulici vizie, to byla. No polovka. Jsou kulky lásky, že? Jo. LOL. Kulky přátelství. Jsem to divný. Ňam, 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 ňam. Hele, lezou ti tam chlapíku. Ne, tak, já je přeštěl. Ještě tam je. Ty vado, myš mi přestává... začíná vypovídat službu a přestává fungovat. Ty vado. Přehodíme? No, teď asi... No, teď ta super je lepší. Vado. Potřeba, aby fungovala myši, ještě chvíli. Jsou? Tady ještě Greek Fighterovi odpovíme, jestli užívá hru, ať už stojí 10 euro nebo 1 euro, s tím souhlasím, jako ale... Jo, samozřejmě, tohle není ten problém, ale potom je problém, že jako se nás ptáte, hele, a stojí ta hra za 30 euro, já bych jí jako 30 euro nedal, dal bych jí jako 10 euro. Víte, kolik je 10 euro? To je prostě lístek do kina. To není... To není prostě hra, na který pracuje 300 lidí 2 roky. Nebo jako rok, nebo já nevím, to nemusí být ani 300 lidí prostě. Tohle, to je problém těch malých indie studií, kde prostě máš těch lidí 10. To je třeba Payday jednička nebylo, není jako velký,
studio plný. No, to máš hodně se štítem. No, jestli teď rečkvitne. A jako já nejsem nic proti tomu, aby se prostě za dobrý hry platilo a za špatný neplatilo, ale jako je mi trochu líto, že prostě za těch 10 euro někomu, Chief of Custody, za 10 euro někomu něco přijde jako drahý, no. Což jako není pravda, prostě 10 euro fakt není hodně. 200 korun, to je, nevím, restaurace, večeře v restauraci, no, občas je oběd tady v centru Prahy. To jako ne, že si žijeme jako králové, to je jako krutá pravda. Ty, vado. Ale, vyskočil jako, živej, jako dopad mrtvej. To jsou 4 dobré bavorské piva. No, tak, taky se na to tak dá dívat. Tak. Ten, když vám někoho seberou takhle do té vazby, je to jako problém, ale oni ho občas... Vado! No. Ty vado. Tak a jdem na féro. To je špatná férovka. To nic moc, hele. No, tak mají brnění, no, jsem mrtvý. No. Když je člověk ve vazbě, tak oni ho občas pustí. Na ty vyšší obtížnosti ne. Ale... No a zatím, no, to je konec. To je konec. Na ty těžší obtížnosti ho nepustí, ale občas se dá vyhandlovat právě za ty rukojmí, proto je důležitý ty rukojmí mít. Lukáš je rozčilen. Aj. Lukáš je úplně v pohodě, Filzors prostě. Aj, jasné. Chief fail all. Aspoň to máme jako svíst. Tak. A jdem dál. Zdravou. Mahor. Tak, Lukáš si to bere k srdci. Chudák smutný. Chudák smutný. Hra je špatná, 1/10 prostě. Nejdražší hra, jakou znám, je Train Simulator 2013, hra z DLC kolem 2000 euro na Steamu. Co děje? Co? Jo, čety. Jo, ježmarja, no jo. No? To už tak za ty 2000 euro si jako postavit vlastní vláčko no. Ještě někde. Mě se zajímalo, jako, kdo hraje ty hry jako... Train Simulator a Traktor Simulator. Já nevím. Jednou jsem recenzoval simulátor nákladňáku. Taky hezké. Na, Skatlok je Čech. Tak, tak. Skatlok je na YouTube, ani neví. A nebo jen poznal češtinu. Čeřej. Tyhle, odpovím si srovnávat. Jo, ale dali nám tam smoke granát, tak vidím. Ano, komplet Sims 3 je taky jedna z těch hrozně drahých her. A docela mě překvapilo, že byť teda jenom dva data. Ty vado, já jsem si nevzal žádnou... Koukal jsem, že to je v tom Origin bundlu. Jo, ale ne všichni, jsou tam jenom... Jako, no, je tam High Loft and stuff, což jsou jako věci z moderních bytů a jako ten celý balík, jinak by the way, jako Sims hrajou, tak ten celý ten balík je špatný. Já myslím, že tam jsou dva datadisky celý, ne? Je tam datáč a skvělý, tak Vojta fail. Datadisk, expanze s ním, to není ani expanze, to jsou prostě věci, nejsou vůbec dobrý. A potom je tam ten nightlife, nebo to, co bývalo nightlife ve dvojce, tentokrát je to s upírama ve městě, tak to je poměrně docela zábavný oživení té hratelnosti, no. Tady vyvrtáme zálek. No, jako... Ty Sims jsou neskutečně drahý. Mm. Vlastně, tam si člověk nemůže kupovat všechno, ale musí si vybírat. To stejně to bude i s tím
asi s training simulátorem, no. A nebo to je prostě train simulátor? Píše Kordus, že počítal na prodejně, kolik to stojí komplet Sims 3 a vyšlo to kolem 14 tisíc. To je hezký, jo. No a je to nejprodávanější hra, jo? Do toho? Tak proč to zlevňovat? Čím se otevírá? Vyvrtáme. Já ani nemůžu se podívat za sebe, co se tam děje, když vrtám. No, jako... Pictlock, to je česky. Paklíčuješ, já nevím. Paklíčujem. Vylamuj zámek. Vylamujem zájak. No, tak já jsem jí vylamování. Tak jdem. Kdo by netoužil po Sims 3 Katy Perry sladké radosti? Ty pado, ale to mě tak naštvalo. To je datadisk, kdy jako říkáš, ale ne, hele, Sims fakt nejsou jako... nehrabou peníze těma datadiskama. Ne. A pak oni vydají jako Katy Perry a ty jako tobě dojdou argumenty. Vlastně na to nemáš co říct. Ty jako, no, já vím. To je ten failzor. Oni se ty hozený baťohy dají taky nějak jako chytnout letu a máš za to achievement. Už je docela fajn to. Ty vole, Shuttlock už je Sherlock. Dobrý. Tyjo, těch je tady jak maku. Tyjo, no, myš, v tenhle moment ne. Kde? Ne, to byl tvůj. Ne, tam je, nejde. Chief je down. Ty vole! Diskuzi jsme efektně stočili od Payday Sims. Ty vole, štít! Vezmeme. Vole, kradou nám kokakolu. Kradou, já vidím, že kradou, ale... Za tebou. No. Kolik je na... No, všichni už je ve vazbě. Babo! Frejde. Pomoc, ty vado, co tam... No, opět vidíte, že je to o tom, na koho narazíte. Ne, babo věděl, že prostě já to tady jenom kazím. Se s vámi teďka budeme dívat, jak hrajou ostatní. Kam se to zase... Ty. Já ti nevím... Já nevím, oni, tamhle je asi ten somewhere safe, nějaký jako bezpečný místo. Asi. Ale jako bez rukojmí nás, nedostanou pryč, tady jenom to znamená, že v té další fázi mise nebude... Já ti nevím. Aha, ne, tak jestli tohle je safe, tak... Aha, házet voka. Escape is available. A teď to musíte proskočit, jo? To je taky dobrý. Ježišmarja. Tamhle! Ty vado, 82 metrů. No a tady tenhle... No tak to je... Tutovka. To je tutovka, no. Food fight, no. Máme jít na, já jsem fakt myslel, že máme jít nahoru, tak jsem chtěl jenom pomoct, to je prostě Vojta pomáhá, no, tak to dopadlo, když Vojta pomáhá, jak dlouho, no. Ale nevadí, když budem hrát ještě, je to baví vás to, nebo... Víte nám vědět. Jo, tak, no tak lidi rage quitli, lol.
jsou pryč. Tak asi to lidi taky dopadlo, tak to přestalo bavit s náma, tak asi to ukončíme. No, nemáme tam něco pro dva, Zdeňku? Ne, Zdeňek to ukončil. Neukončil. Lidi to baví. Kordu se to baví, takže teď protahujeme gameplay. Baví tě to? Jo, jdeme. Jdeme dál. Nemůžeme skončit přece failem. Nemůžeme skončit. No, představ si takhle, kdybychom byli na YouTube jako ty nejhorší. Ale ne. Tady není Zdeněk. Zdeňka nevidím prostě. Lukáši. Ty si řekl Zdeněk totiž asi. Cože? Ty si řekl Zdeněk. Jsem řekl Zdeněk? Jo. Kdy jsem řekl Zdeněk? Před chviličkou. A to jsem si chtěl říct. Zdeněk tady není. Asi Lukáš. Lukáš. Zdeňku. Zdeňku. A je mnou Zdeněk. No, tak. Lukáši. Vyber nám něco hezkýho. Vyber nám něco, co jsme nehráli. Mně se ten Watch Dogs líbí, ale potřebuji to natrénovat prostě. Jako, kolik jsme tam měli hvězdiček? Ty vole, T-Dog, ten zemře. Viděl jsi Walking Dead, ten seriál? Mm-mm. T-Dog je ten černok, který tam celou dobu nic nedělal a pak zemřel. Tam kousla zombie. T-Dog jako sad story. Tak to jsem zvědavej, co nám vyberá. Hlavně nám nevyber něco moc těžkýho, znáš to. Teď potřebujeme zase na to ukončení, musíme něco hezkýho, něco neúplně, ty valo, Firestarter, tak to taky neznám. To bude za tři dny? Tak to je výborný. Hele, tohle bude pár misí za sebou, takže to bude famózní. Jsem zvědavej. A hele, 5 hvězdíček, to bude peněz jako želez. I když za to bude jenom 500 000, tak uvidíme. Co je pěkný, je, že ta hra umožňuje, že člověk se přidá během toho té úrovně. Že prostě, a lidi se přidávají, že to jako není jenom ta možnost, ale fakt se přidávají. No, Risk, v pohodě. Jaký mám... Hele, T-Dog! To je asi nějaký kamarád. Doufej. Ach jo. Tak jedeme na nějaký Mendozové přijíždějí se zbraněma na nějakou válku s Hektorem. Pojedeme na letiště, najdeme ty zbraně a všechny je vezmeme nebo ukradneme. Bude lepší, když je vezmeme, protože peníze se nám budou hodit. Tak týdo kňouká, teď už nevím. Ať neskončíte jako 7letý let's player na YouTube, který v hardcore modu přežil 5 minut. Hele, já jako... A to je dobře, nebo špatně, nebo... Tak úplně teďka nevím. Já řekl, okay. Tak. Tady je to pěkný. Chains. Cože? Ty seš Chains? Proč jako koukám takhle? Jsem tak malej nebo já? Ne, když je pravda, že mám takhle... Ale nějaký jako, utekli. Když mám takhle pistoli. Ježišmarja. Konec kecání. Tak. Co tady neznám? Už jste to hráli někdo? Za 5 minut prý nevykutal ani domek v tom Minecraftu. No tak je to taky těžký. Hele, to bude stealth! Já se sestřelím. Ty vado, já jsem si vzal zase prokárnu. Tady je prostě nejlepší možnost si vzít tu... Stealth brokárna? Stealth brokárna. To já jim ukážu začet toho stealth. Tě tam naběhnu a postřílim, ne? Stealth. Tady... Tak tady ještě možnost jít. Stejně nebude teda nějaká pošahaná kamera. Ale prkno, ne? Tady nemáme celou noc, já mám celou noc. Celou noc, celý den. Ty ale já chci svůj... s tlumičem tady, brokárna s tím, tohle je ta brokárna. Profesionál na svém místě, poslyš. Vojta stel, dobrý vtip, no počkej. Dáme si někdy Monako, tam stealthuju mnohem líp. Ale to peču prostě. Kluci to udělají ze země. T-Dog přijde a zemře. Ten to má jako hodně špatný, ten T-Dog. Jako celý seriál, celý 3 sezóny se lidi smějou, že nemá žádný repliky, nemá žádný příběh.
A... Mhm. A pak jako ho zabijou jako hodně smutným způsobem, no? Jako takovým jako, ani ne smutným, jako neemočným. Ajajajaj. Ale... Sem asi policie nepřijede, co? Těžko říct. Tady to vypadá, že to vybuchne, když to střelí. Kurník! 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 Čtyři peníze zbraně. Všechny jsou. Ale já jsem si na to měl vzít. Jsem si na to měl vzít tu baterku. Že teď nevidím, jak je tam ta tma. Ale mapu si musel zahrát doma takhle před lidmi. To vůbec nejde, ono to samozřejmě nikdy nejde, když jste před lidmi. Ty vole. Tak. Ty vole, já tam naběhnu jak ten největší stealth noob. Zezadu. Já jsem si šel jenom jsem chtěl akorát si dobrý kameny. Přežil z toho, ale... Nevadí, někdo mě zachrání, že jo? Že jo? Ale mě někdo volá. Myslíš, že bys mi mohl skočit na stůl a podívat se, jestli to není Zdeněk? To jsem já. Tak to je dobře. Tak čau. Hey, Zdeněk nevolá. To je dobře. Climb of the dead. Jam, prvnícky. Teda, amo. Dále! Vysíláme. Ahoj Honzo. To byl Honza. Honza je náš... Tady... Taky šéf. Témě. Kolejda je náš. Šeš. Kolejda. Co je, jaká kolejda? Kolega. Jo. Proč jsou zbraně tamhle 60... Aha, už to chápu, tam je musíme odníst. Nebo zničit. Aha, tady se vrtá. Já už začínám zjišťovat, co se tady vlastně má dělat. Hlavně se nesmí líst tamhle za ty keřiky. Tam totiž číhá smrt. No, někdo se nám připojuje. Bastovi, schovej se do kytky, jsem zkusil, víš, jak to dopadlo. Když tamhle tady lezli, to se mi zapokropil. Vojta není dezorientovaný. No, byl jsem. Jsem jako, já jsem netušil, kde jsem, ale teď už jako vím, kde jsem, už vím, co se tak děje. Tak jsem ti chtěl teďka zachránit triko. Ne, nikdy, nechceš dobrý, prostě, pohodě. Pohodě, se nebudu snažit. Jak tam dobil a pak padnul, to je takový maratonec. Se asi neměl smát, ale. Ten nebude mít děti. Do no, říkám, nebude děti. Prostě. Nejsem tady o to, abych jako střílel správně, ale střílel užitečně. Tak, teď jsem otřel helmu. To bylo v nějaký hře, a já se teď nepamatuju kde, ale tím se zjistilo, že ty jako nepřátelé byly mrtví, když už jim odstřelila tam helma. A myslím, že to bylo takový jako spíš komický, než jako takhle brutálně realistický. Realističtivý. Šel vždycky než nic učinou. Jdeme. Proč neběžím? Nikdo se neptá, nikdo to nechce vědět a nikdo se nic nedozví. Ne, informace zdarma. Neběžím, protože mám ten baťoch na sobě, že jo? Lukáši, co kdybychom zničili ten zbytek těch zbraní tamhle? Bychom taky mohli, co? To by mohly být nějaký bonusový body. Nebo možná bychom mohli z toho ukrást víc než jen ty zbraně. Nevím jak, no střílet do nich, já nevím, nebo oheň. Ach, tady takhle čapám. Mě tady překvapilo nějaký komando dozad, to by se mi líbilo. Tak, to bychom měli tyhle peníze. Hele, tam, ale Tompa tam nemůže být sám. Běž mu tam na pomoc, Lukáši. Já tady se postarám o peníze. Oblíbená činnost.
nese zmrzlinu. That's four. Tak už si tě můžeme vrchnout, ale pořád tady máme ty zbylý věci. A víte co, tak peníze na zemi neleží, pokud je tam nehodíte, tady jako se nám to podařilo. Buď efektivní. Moje, proč já mám zrychlený žraní peněz. Pastovič, sketchy cartoon, jak to, že se hraje dvojhodinovka? Tak ten Cordus chtěl, ať hrajeme dál, tak co jsem měl říct, ne? Cordusy, ne? Cordus, to přece nejde. Kde jsou pole? To je otázka. To je otázka, jako. Já ti nevím, jestli tohle jako tím, že krademe jedný mafiánský rodině jako zbraně, jestli to neznamená, že jako Poldové nejsou úplně zainteresovaní či oznámení s tím, že tady střílíme nějaký soukromý komando. Tě už tam téměř jsem, tak to tam ještě hoď. Hop. To je peněz jak želez prostě. No ale tohle není konec, jo? Co my budeme dělat je, že jedeme dál, něco s těma penězma budeme dělat. Tak jak to dopadlo? Vojta střelil 17 lidí, to je dobrý. 9 z toho headshotu, jednou spadl, to je nevadí. Ale highest body count, prostě, jako nejvíc jsem tam pokosil, to je, jsem prostě já se svým stealth přístupem. 9 headshotů a jeden shot do rozkroku. Ne. Jako bullshot, jo. Tak pokračujeme, druhý den. Hector říká, že potřebujeme ještě na ty Mendozy k ním doběhnout, praštit je a dostat z nich informace. Kde mají vlastně ty peníze. Naštěstí někdo z Mendozového kartelu řekl nám, že jsou vyslýchání FBI. Takže co musíme udělat je, že pojedeme do FBI. Ale nakonec jedeme do té policejní stanice, jak tady někdo chtěl. Jedeme do FBI a seberem ty data. Jenom jako. Dáme si tam, beru si svoji tichou zbraň. Já až dostanu prostě tlumič třeba na brokovnici, tak budu střílet z brokovnice s tlumičem, ale jako. No. Se nedostanu brokovnici s tlumičem, ale jako kdybych dostal nějakou jinou pistol s tlumičem, tak samozřejmě přestoupím na to. No. Ale já to neukážu uvěřit, my fakt nejme do policie. Už máme masky hnedka od začátku. Máme masky od začátku a musíme stealthovat. Takže to je jako, já jsem jako ryba ve vodě, že jo. Tlumič na RPG, no, to nevím, člověče, Bastoviči. No, to je to nějaký hroch, ne? Co tlumič na logiku? LOL. To je strumená letící krka. Bacha, je tam nějaká kamera. Já ji můžu to vyřadit. Jo? Lukáši. Dávám EMC jammer. Pípa. Už by neměla fungovat raketa. Kamera. No. A je tam člověk. Jsou tam dvě stráže. Tamhle nějaká další raketa. Kamera. Co se to děje dneska? Raketa, kamera? Ha, tam. No je tam, no. Ten chlapík, která odvádí pěkně špatnou práci. Mě zajímalo, jestli si být. Zabalím ho do toho? Myslíš, že to je potřeba? No. Někdo už tady. Answeruje pager. Zase něco se děje. Já ho zabalím a jdeme na rande.
Ty vole. No, ono ne, totiž ono vždycky to ukecání přes ten pager funguje, jo, jako nikdy to prostě vám nevěří a je na to skill, který zvedá tohle jako pravděpodobnost, že vám uvěří. Tak, už se s tím nebudu táhnout. Vidíme také. To byl teda stealth, no. Tak jste viděli, jak to jde, když lidi dělají stealth. Tak, takhle to jde. Exit, já jdu domů. Tady, oba pikujou lok. Tu pobohám. Rychlejší, Lukáši, nemů... Tak, no, někdo vyhrál. Ty vole, už sem jedou. No jsme měli vzít nějakou kartu, kurník. Chopa. You need a keycard. Keycard chcem. Tady nahoře už někdo je. Že need keycard. Bylo dobrý, kdyby tam byla sklo jarně naběhl. Stejný, víš co, jako zanechaná někde. Víš co, ty pracovníci jo, firem takhle nejsou úplně nejpečlivější. FBI. Tak jako OK, to by možná... Ty vado! Policisto, to byl agent Mulder. Mulder. Ten už do Mulderova. Murder. No, každopádně, co to je tady? Nevím, co to je, ale líbí se mi to. Tam kropotáme. Nevím, co to je, ale vyvrtám to! V manželce se nevrátíš. To smutné. Tam teda jako... On má totiž prokárnu, viď? Co mu to hraje s prokopnicí? Co tady? Kafe vypít nejde. Taky to nejprává na nic. Počítačný citlivý data. Prostě to nechat nějak rozglábený. To člověk ne, taky to. Tak já vymalovaná. Já už půjdu. Tak, to jako. Nebuď tam sám, no já vím, tady soluju, ne? Zdeněk to není. Hej, chudák Zdeněk, jednou hrál tady Left 4 Dead po prvním životě a všichni mu nadávají do solistu. A to ani nesouloval, jako. To je zase nějaká urban legend z tohohle. Ty ano. Mí zasekli někde drill. Vypadá na chatu. Kontroluji, jestli se neřeší něco podstatného. Kdy bude něco hrát Petr Štrkr? Tak možná příští týden, no. Petr má teď jako, myslím, novou práci, takže ten jako sem jen tak chodit nebude. Každopádně Petr tady s náma byl předvčírem, jak jsme dělali tu super tajnou věc, kvůli který nebyl Bitcast. A určitě si ho nabažíte znovu v pondělí. V pondělí to vydáme. Ještě dotaz, jestli budeme dělat Let's Play Dark. Ne. Nakonec, jako chtěli jsme, a nakonec ta hra je tak špatná, že to jako fakt nechceme. A vy ani asi taky ne. Jako já jsem se na ní docela těšil, ale pak jsem si přečetl recenzi, kdo to recenzoval? Já teď nevím. Marek? Nevím. Někdo to recenzoval a jako... Byl to Lukáš? Možná je to Lukáš. Lukáš recenzoval si Dark. Dočkáme se odpovědi za chvíli, ne? Lukáš někam běhá, tak asi ne. No, takže nebyl, no. Asi někdo to recenzoval, někomu se to líbilo, tak my jako na to pečeme. Čili nemůžeme odpovědět na otázku, proč je špatná, nevíme, nehráli jsme. Proč je špatná? Já jsem četl tu recenzi, prostě není na ní nic dobrýho. Je to zabugovaný, repetitivní, všechno jste už hráli v jiných hrách jako mnohem líp udělaný. Tak jako, snaží se to být jako nějaký Vampire Masquerade nebo Bloodlines a prostě nedává to příběhově. Jo, prostě, když jsi vampire, nebo když jsi nějaký upír, tak tam lozíš jako hlavně, aby jsi byl děsně cool a temnej, ale jako motivace nebo vysvětlení něčeho tam prostě není. Zbraně, kluci!
Zbraně! Mňam, mňam, mňam! Dan Kremser, děkujem za upřesnění. Tak, ten to recenzoval. Kdy bude Flight Simulator? Odpovídali jsme na to už? Neodpovídali, nevíme. Hele, příští týden jsme na Gamescomu, což znamená, že jako úplně nemáme takovou tu... takový to, že jsme tady, jo. Budeme v Německu. Tady se o to bude starat, myslím, Jarda. A jako Jarda Flight Simulator nehraje, Zdeněk teda bude s náma. A tak asi za 2 týdny, jako já ti nevím, prostě to bude záležet na to, jaký hry vyjdou a jaký hry především dostaneme. No a když, ale on Zdeněk by se teda zahrál určitě, takže můžeme možná, jestli bude čas, a teď teda momentálně tenhle týden zrovna toho času moc není. Tak kdyby byl čas, tak bychom určitě mohli udělat takovou tu věc, kdy dáme během jednoho dne 2 hry jako let's play. Flight Simulator by mohl být nějaký odpolednový dýchánek v letadle. Kdo všechno jde do Kolína? Takže to seš ty, Zdeněk. Jsem tam já, je tam Zdeněk a pojede Jirka. Tompo. Nic nevidím prostě, Tompo. Ty vado, co to je za party? Tak pojď. Nalevo, nalevo. Skvělý, skvělý. Pacha, jsou na schodech, jo? Dali se ze schodu dolů. On jasně, že jsou... To je, možná tam nechoď. No, chtěl se tady vyarmorovat zpátky. Je to Gamescom, co jsme říkali? Gamescom? Je to Gamescom prostě. Kom jako komunikace? Tady to asi někdo napsal snad. Jo. No, no toto! No toto, mě se to stalo v novinkách. Ne? No toto! Já jsem zase dneska napsal do novinek, že EA dostane za to peníze. Za ty... Jo, no, to jsem koukal. Ale tak, prostě stane se. Ano, všichni jsme umilní. Hlavně dneska... Jsme tady měli trochu bordel. A to ne jako nepořádek, ale spíš mnoho věcí. Ty ano, už nemám. Tak, prostě polochtám je. Ty vole, ale to je fakt polochtám tímhle. Prostě, no to ani náhodou, no to ne jako. To by se to chtělo, tu brokovnici. No, to by docela chtělo, ale já jsem šel tady, že jo, na ten stealth. Tak tady si to pěkně... No, tady. Ozbrojený komando a pojďte tady do nich šije. Čuf, čuf. Kdyby to bylo aspoň taková ta z toho... Nevezmeš to. Moje. Štít! Už je mrtvej. Ale jsou nahoře, viď? Poštítoval. Karl Marx ho tam chci. Čá, nevím, ale ty už můžeš po nich rovnou házet kamení. Ale prosím tě, teď padají jak blechy. Nějaký. A já mám instantní bleší obuvěk. Obušek? Ty vole! Už máme jako všechno? Už jste vzali všechno? OK, beru tady bag. Ty vole, to je... No. Aha. Tak. Tak, už mám plný tohle, takže pokračujeme dál. Tam někdo se mohl... Tamhle leží ty zelený, to jsou určitě náboje. Jsem se vrátil. Klucej. Já jdu pro baťoch. Ne, nejdu. Nejdeš. Nejdu. Ne. Hop. Letím. No. Ne, nejsou náboje. No, já se jedu pomalu. Ano. Tohle pomalejší už být nemůže. No, počkat, ať to nezakřiknu. Strážník. Prostě je nízko. Ne. Odkud? Tamhle. Hilfe! Tady vůbec nevím, co se děje. Já chcichtu. Hele, já mám vlastně tu. To si vzpomněl. Do ksichtu posvítím. Budu rádi, kluci. Vrátíme se pro tu. Bychom se mohli vrátit, ne? To je prostě risk, zisk.
Ne, pečem na to prostě play safe. That's how we do it, říkal Doucha. Uf, tak co? Co dáváme? Chceme další hodinu? Tuhle, to už ne. Tohle děláme, ještě máme jednu úroveň tomhle. 10 tisíc, co to je? Kapesné. 10 tisíc, to stojí můj burger. Zatím vypadá, že se nový sprintík povedl. No jo, zatím to tak vypadá. No. Já jsem četl ještě jednu recenzi, která jako byla trochu méně entuziastická, ale špatně to nebude. Tak bylo známeno Tropico 5, rychle, jdi na co to pí. Tropico 5, Davide, to je dobrý. Tropico bylo dobrý, čtyřka mě docela bavila. Hele, třetí den. Ježišmarja, že my budeme tady zapalovat tu banku. Já jsem o tom četl. Jo, v téhle bance jsou všechny peníze Mendozů. Takže tam přiběhneme. Nějak pokryjeme ty lidi, kontrol do crowd. Dostaneme se do trezoru. A pak to zapálíme. A natočíme se přitom. To je jako teď. Nebudeme. Peace. Co si myslíme o Borderlands? Já to hraju, ale přestal jsem to hrát, protože přišly další hry, no. To známe. No, Borderlands, já jsem dobrý, si ne? Kupoval jedničku, kupoval jsem si nějaký ty GOTY edici s těma všema datadiskama. Nahrál jsem tam, já nevím, 25 hodin a přestalo mě to bavit a už... Jako úplně mě to omrzelo. Recenzoval jsem pak DLCčko do dvojky. Psycho Pack. Jo. Já to jsem četl. Bylo dobrý, jako jo, líbilo se mi to, ale asi bych si to sám od sebe už nezahrál. Přijde mi to furt dokola to samý. Jako, já jsem to hrál a dostal jsem se někam, jako vyleveloval jsem se do nějaký 10. úrovně, což jako řekneme si na rovinu, není daleko. A pak jsem prostě jako přišly ty další hry, přišly hry k recenzování a já už jsem se jako s nějakým kámošem, co jsem to hrál, jako nedostal k tomu. A to bylo před měsícem. A dal bych si to dál, určitě jo, jenom mám z toho takový ten blbej pocit, jako když jako podvádím, víš, když vyleveluju tu svou postavu a oni jsou zatím jako level 0. Máš tam kameru. Get down. Everybody shut up down. Get down. Hey, Dallas, follow me. Stay still. Stay low. Get down. Na zem. Říkám na zem, kurník. Mluvím snad polsky? Ty vado. Tak je zaelektřinovaný ten. Musíme tady budeme vrtat. Ale Lukáši, je to na 3 minuty, tohle vrtání. Je to blbý. Spec Ops The Line, hrál si Vojtovo? Ne. Já tyhle věci moc nehraju, tohle jako necháváme jiným. Já se přiznám, že na Spec Ops si už dlouho brousím zůbky. Chci si to zahrát, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Tady to taky vyvrtáme, všude to vyvrtáme. Co neznám, to zvrtám. Což je pravda, to jste mohli vidět. Penízky si nahrabeme, ňam, penízky. Tady, jaký pípá? Něco píplo. Nic to neslyšel. Pro tebe to musí být takový hodně jako bizarní, že to vůbec nemá zvuk. No, to slychám, Vojtu. Jo. Ještě je problém, že my tady ten zvuk koušet nemůžeme, jinak byste slyšeli echo. A no, kdybychom to měli v sluchátkách, tak zase řveme, protože neslyšíme sami sebe. Takže zaseklej T-Dog to opraví. T-Dog prostě překročí svůj stín filmový postavy. A bude užitečný. To je tak smutná postava ten jako T-Dog. Nejen, že tam byl jediný černoch, ale oni mu ještě nedali jako ani osobu. On se jmenoval jenom T-Dog a prostě většinu seriálu neměl žádnou repliku.
Tak bude ta Mafie jednička? Nebude. Proč nebude? Pak víš co, tak by mohla být, no. Já si myslím, že Jardov si ji docela dál. Když my jsme včera v tom retro si zahráli, zahráli jsme si ty demo CDčka. A Jardu, a mě to taky docela dost bavilo. A vypadá to, že teď bychom se mohli věnovat tomu jako retro v těch PS1čkových hrách na CDčkách, kterých ty Jarda má nějakých milion. A já mám dojem, podle toho, co jsem četl ty komentáře zpětně, tak to bavilo i vás. Stejně tak nejeli víc než nás a nás to bavilo dost. Týdok poslouchá a je velmi užitečný. Taky bychom tady mohli mít Lori a Lori by tady jenom běhala a volala, kde je Karl, kde je Karl? Všechny by jenom děsně štvala. Já si, no ty si říkáš, že jsi to nesledoval. Já jsem začal číst komiks, no. Ale... Komiks je dobrý. Komiks je lepší než ten seriál, ti řeknu. I když ta třetí sezóna toho seriálu je jako povedená. Potom, co druhá byla jako děsně utahaná konverzační. Já jsem na to právě neslyšel úplně moc dobrý ohlasy, tak jsem radši si řekl, že nejdřív ten komiks. Komiks je dobrý. A ta hra, která vyšla, ta je taky skvělá, ačkoliv jako paralelně stěle. Spíš ve světě než... No, to jsem si rozehrál, tam už vlastně, že to je. Ty vole. Jste se dívali, co to je, tak Vojta právě dostává elektrický šok. Ty vole, to bylo šílený. A nic mi to vystřihl celý zásobník. Ale do špatných lidí, ty vado. Za tebou. Au. Ten byl schovaný teda, tak, že jsem ho neviděl. Což je známka dobrýho schování. Nemůžu být sám, prostě já to sám neumím. I need friends. To je akrobacie, co? Další dva? Já tohle musím opravit. Tak, teď už můžeme dělat ten drill. Tak, drill je nastavený, kluci. Ale tady máme nějaký lidi, co nám... Ty vado, já jsem zasáhl civilistu. Tak to mám zase špatný pocit. No tak, nějakých 6 tisíc stálo. Mm-hmm. T-Dog, jdi zpátky! Teď tě tam zastřelí sniper. Co Vojte, těšíme se na Zaklínač 3. Jo. Viděli jste ten trailer, jak jsme dávali včera? Tak super! A jestli jako takovýhle, víš co, on i takový Dead Island měl, že jo, takovýhle trailer, takový, jak se lidi mysleli, že to bude jako děsně emoční. Hodně vlastně taky polská hra. No, ačkoliv se netváří. Tak, tak prostě, jako, a já tomu Zaklínačovi věřím, ten má za sebou, že jo, jedničku a dvojku, který nebyly špatný, ačkoliv jsem je jako do nich času moc vydal. To já zase. Jo? Kolik? Jedničku jsem hrál, dvojku mám rozehranou po druhý, s tím, že poprvé jsem ji nedohrál. to je hra, která potřebuje takový množství času, že se jí spíš jako trochu bojím, ale furt tam je připravená, rozehraná. A to je ten důvod, proč já jsem nešel do Skyrimu. Prostě neznám nikoho, kdo by řekl, že Skyrim špatný, ale já ho prostě nehrál. Protože já do toho ten čas dát nemůžu. Mám rozehraný na PS3 už asi jako půl roku Eternal Sonata, což je nějaký JRPG, na který teda můžu spíš nadávat, ale pořád to hraju. A jako to už taky na Vitě mám Personu 4, což je taky už nějakých 450 hodin. Cože? Co to bylo? Tak jste právě byli svědky. Tak a to je ten malého brouka. Brouk. Byl John Lennon. Co se tady děje? Nějaký cookies? Jsou cookies. Takže nejsme aspoň na ten cake někde, viď? V tom obchodňáku. Persona 4 je boží, tady má někdo zřejmě dobrý vkus. Jo jo, však jo. Co to je? To je taky nějaký japonský RPGčko, ne? No je to ale jako hodně divný. A v čem? On je hodně jako netradiční, ačkoliv jako Persona
ve sérii není revoluční, ale je hodně jiný než osadní. Je to RPGčko spojený s takovým tím typickým japonským simulátorem randění. Jo, že prostě odpoledne chodíš do dungeonů, totálních dungeonů, random generated. A jako kosíš a máš nějaký postavy, každý má nějakou specializaci v nějakém elementu a ten souboj v podstatě že je na tom, že ty příšery jsou náchylný na jeden element a ty seš náchylný na jiný element a jako pokosíš ty příšery samozřejmě nejsnadněji tím, že na ně štěce je třeba vodní, tak na to zakouzlíš blesk a to dostane jako Pokémoni, no. Jako dostane největší damage. Ale tvoje postava má možnost měnit persony, měnit jako takový magický příšery, který ti zprostředkovávají jako kouzla. Mm. Takže ty jsi hodně univerzální, zatímco ostatní mají jenom jednu příšeru, nebo jakoby jednu personu. Takže ty jako chodíš nějakým dungeonem... Počkej, technická YouTube nám spadlo. YouTube spadlo? Prá to, že jo? Tak jeden spán... YouTube sám, hele, já za trochu vyskočím, jo? Zkusím vyskočit. Zkusíme se podívat, co to s tím YouTubem je. Že bychom přeskočili ten maximum. Měnit persony. Měnit jako takový... Hele, funguje YouTube už? Já to koukám a vypadá to, že to existuje, že to jede dál? Já to už hrajeme přes 2 hodiny, ty vado. Ty vado. Stop streaming, hele, jedeme dál, prostě YouTube možná si nějak... Můžete nám napsat do komentářů. Krknul, ale my tady máme held good a streamujeme dál. Jede, a dobrý. A musím zpátky, protože tady se nám zase to už píšte, že to jede. Už jede. No a teď YouTube slyším svoji ozvěnu, tak ještě chvíli počkejte. Vyskočím, jo? Kde mám knuž? Teď to... Můžeme se podívat, co to s tím YouTubem je. My se skočíme tady. Že bychom přeskočili ten... Už máme, proč tomu dále tolik času. Kdyby tady byl Zdeněk, ten by nás... Už by nás zatím. Ten by nám řekl... Už jsem blbý? Tuším. Aha. Ajej. Je blbý, že já... Že já ve hře nějak se nedokážu odseknout. No, tak myslím, že jsme po 2 hodinách to omylem jako ukončili. YouTube nás ukončil. Ale píšu, psát můžu, takže bych se třeba zasekl. Ale ty nemůžeš ani chodit, ne? Já nemůžu chodit, nemůžu mířit. Čau, Zdeňku. Dáme Zdeňka. Ale nejsem mrtvej, nejsem mrtvej. Nejseš. Ale tab nefunguje, Q neexistuje, ale psát můžu, no, tak to je skvělý. To je skvělý. Ale ani tohle nemůžu. Hele, jako by bychom hráli dál, ale já jsem se zasekl. Nebo není tam myš kupla? Kaš. Ne, lidi fungovala. To není myší, ale. Nic tam jezdil po menu. Jezdím po menu. Jezdím vedle. No, ale nefunguje to. Ani žádný escape? Tak to zase funguje. A takže se vrátí zpátky? To jsme zkoušel, to nefunguje. Resume. Hele, to jsem zkoušel. Já se k němu připojím zpátky. Připoj se. Připojíme se k němu zpátky. Takhle vypadá teda ten výběr misí. Tady to žlutý je, že tam jsou kamarádi. Jo? Takže já se k němu připojím zpátky. Zda zelený. Žlutý říkám, ale myslím zelený. Všichni chápeme. Tak, jeden zpátky. Ready. Už to nefunguje, zase to nefunguje. No ale fakt, ne. Že to fakt nefunguje. Ale... Nejde to. Tak, jdeme zpátky do... Vyskočíme z okna. Jdeme zpátky do studia. Ty vado, zase jsem v tomhle. Tak. Uf, tak. Máme za sebou 2 hodiny šílenýho paydaye. Já bych hrál dál, kdyby to fungovalo. Ale asi se tomu nelíbilo, že jsme vyskočili z okna a nešlo mi hýbat hlavou, nešlo mi hýbat nohama. V reálném světě mi to jde, ale v téhle hře to je trochu složitější. Takový kovop. A vlastně za to může YouTube, že jsme... Tak co tomu říkáte vy? Payday vyšlo teď na začátku týdne,
My ho máme nahraných pár hodin. Nám se to líbí, mně se to líbí, líbí se ti to? Líbí se mi to a připomínám, že zítra budeme mít textovou recenzi od Lukáše. Lukáš dneska předtím, než jsme hráli, řekl, že bude textová recenze, ale prosím vás, nechytejte ho za slovo. protože to jako nemusí být. Zdeňku, co říkáš na Payday? Super. Tak, Zdeňkovi se to taky líbí. viděl, líbí. Až nám to nepřišlo. Ale nebude to nějak spojený, víš co, když Petr přijde, jak to tady spadne, tak z nějaký se nám tady... Ne, on nám odpravil myš, která taky teda jako... která funguje mimo hru. Takže tady říkají stejně, to nakonec fail konec, to nepovídejte, tím to tam šlo. Já si myslím, že jim to tam šlo. Lukáš nám určitě řekne, jak jim to dopadlo. Jestli chcete, jak to dopadne s těma, vědět, jak to dopadne s těma lupičima, určitě si hru pořiďte. A my nám nezbývá jenom, než se rozloučit. Dneska dvouhodinovej totální mega let's play. Děkujeme za pozornost. Zítra těšíme, se protáhneme ze židle. Zítra dáme ten podcast. V pondělí na vás bude čekat super, super překvapení. A od úterka jsme na Gamescomu a Gamescomujeme. Budeme komunikovat. Mějte se hezky a zase někdy u nějakého let's play na viděnou. Čau, čau. Ahoj. Play. Děkujeme za pozornost. Zítra těšíme, dáme, se protáhneme ze židle. Zítra dáme ten podcast. V pondělí na vás bude čekat super, super překvapení. A od úterka jsme na Gamescomu a Gamescomujeme. Budeme komunikovat. Mějte se hezky a zase někdy u nějakého let's play na viděnou. Čau, čau. Ahoj.